Dup! Nok. Dostał. Mrtvý. To byl rychlej proces. Ten dostal, ty vole, 240 handkou. A jako já teď. Dostal jsem en... někde. Jo jo, z toho druhého, z druhé strany. Ej, to mi vysvětli, ty vole. Hej, jebe ti. Já ještě z boku dost, bacha. Teď. Teď jsem to zjistil. Okay.